Zdravím Treden a vítám vás u dalšího dílu ze série. Ano, rozhodla jsem se, že to bude série, kde by teda šli remastered. A my pokračujeme s Jiskutím křížku. Uvidíme, co nás dneska čeká. Doufám, že to je ten hezký den. To je hezký safe, to je moc hezký safe. Chystáme se teda na třetí epizodu. Doufám, že nebude extrémně dlouhá, protože už teďka je půlnoc. Ale říkám si, že bych neměla na zítra videa, tak bych si měla něco udělat. S tím, jako, že si něco natočím. No, pevně věřím, že si po těch 14 dnech, nebo kolik to je, vzpomenu na ovládání, protože to nebylo úplně jednoduchý, co si tak matně vzpomínám. Vím, že jsem se s ním bojovala už ve chvíli, kdy jsem teprve se to učila a učila mě to posledně. Takže držte, vydržte. Jedna věc, tady je mapka. Challenge mise, next location. Tohle se, taky mise, co tady to ružuje, to jsem já vlastně, jasný, rozumím. Já bych jediný, co chtěla, je zjistit ještě ovládání pro jistotu. Home sweet home. Tak, tohle je nastavení, ale to asi úplně nechci dělat. Je to strašně hezky dělané. Problém je, že teda jako... Dobře, tak to musíme udělat jinak. Teď jsem. Jo, a teď jak se to používalo? Já už se to asi nepamatuju, to bude vtipné. Tamhle vidím ten bod, takže tam zaběhnu, že to bude hrozný. Už mi dochází gravitační síla, teď padám na prdel. Tak to je zlý, já potřebuji jednu zásadní věc. A to je naučit se. Story side, core powers, combat powers. Ha! Ne. To jsem úplně mimo. Takže... Tady mi nic nepomáhá, tak options... Ne, to je tohle. Wow, co to bylo? Mám smůlu. Mám absolutní smůlu, musím se na to vzpomenout sama za pochodu. Tady to nic nedělá, tady tím se zvedám. Dobře, zkusíme to. Dneska to bude lamácký, dneska to bylo lamácký, ježišmarja. Co se mi stane, když teďka vybude, když to dojde? Spadnu na zem nebo budu tady nahoře? Spadnu na zem. Jo, tak to nebyl dobrý nápad si tam dát 14 denní pauzu mezi tím, no nevadí. Jdeme na to. Na tvrdo. I když to ovládání asi oproti větové verzi bude stát za houbeles. Protože přece jenom si dovedu líp představit, že tady to se ovládá. Stop, tam se nějak zastavovalo, tam se zastavovalo, to se musím naučit. Teď padám na zem. No to bude teda těžký dopad. Ale já jsem neumřela. Tady se něco děje. Já se musím zastavovat tady tím způsobem. Co tady vůbec předvádím? Absolutně nemám tušení. Ale bereme tady ty věci. Nedobijím se tím aspoň. Nedobijím. Teď jsem zemřela už. Ne, nezemřela. Teď jsem jenom spadla někam. Bůh ví kam. Co to tady předvádím? Já sbírám prostě nějak kóry. Netuším, jak jsem se tady ocitla. Zajímavé. Jediné, co bych chtěla, tak nějak jako, dobrý, no, tak jsem teda dopadla. Už to nefunguje, já budu padat. Nebo ne? Ne. Já nevím totiž, jak ani vypínám tady ty své schopnosti. Nevadí, ještě se dostaneme. Já bych se potřeba dostat zpátky nahoru do města. Teď jsem někde pod úrovní města. Trošku ten streamek začíná zmateně, ale nebojte se. Já se do toho dostanu. Wow, já letím do prázdna, do prčic. Už mě to zcuclo. Už jsem byla velmi nízko. Zůstane mi aspoň ty body, nebo ne? Aha. Mňau!
byla jsem moc daleko od města. Mňau! No nic, tohle se doufám... Ne, to je challenge, to nechci. Tady to je info, co to je? Začneme konverzaci s tady s těma lidma. Ty, vypadám pěkně, to vypadá hezky malovaně. Jo, počkej, to už jsme řešili. To už jsme vlastně... Počkej, ale tady všichni nestály takhle ty paní, ne? No nic. Tady to je teda challenge a tohle je mise. Jdu domů, smrdím. Tak jo, tak aspoň částečně jsem si oživila, jak se zbavuju té gravitace zase. Jako jak ji spouštím, jak ji... Nevím, jestli... Neumím ji vypínat, ale umím aspoň částečně přestát. Počkej, to už jsme řešili. To se dělo už posledně, ne? Nebo ne? Já tady totiž jsem slítla do kanálu a tady budu přece bydlet. To jsme viděli. Nad BDO. Tohle to bylo minulý díl, takže se to asi neuložilo úplně. Tak. Mimochodem, tohle to je vymyšlený normální jazyk, který připomíná francouzštinu. Ale home sweet home, ale rozhodně to není opravdová francouzština. Takže, cože, mám se sbírat námitek pro svůj nový pokoj? Mňau, tak, kde vememe nějaký Počkej, tak konec sbírání nábytku, teď je tady křik. Musíme jako zachránit. Mňau, jasně. Nějaká slečna dáma v nesnázích. Tak šlo to ze zhora. Tamhle, co si... Bylo on čo? Nebylo to on čo, tamhle musím. Jo, jedničkou se dostávám, díky, že mi to připomněli. Naštěstí jsem ještě stále docela mladá v tomhle, takže... Ježišmarja, tam jsou ti. Zlobáci, počkej. Nová zpátky do gravitace, šup. Tak to není slečna, to je stará paní, dobře, no, tak i staré paní samozřejmě pomůžu. Tak. Aha. Zachránila se mi prostě jednoduše. Neschvůla mi můj oblaček. Já vím, že mi docela čouhá prťka, ale tak. Jo, nemáš si stěžovat. Co je špatný na mém outfitu? Jsem stará, ne mrtvá. Aha, ona se zbavovala židle. Ta židla se mi bude hodit, díď. To je mi náhoda. Jasně, pomůžu ti zbavit se té židle. Dobrý, takže mám židly. Přestaň, prosím tě. Jaký se beru? Co to je? Počkej, tam mi to něco totiž psalo a já jsem to ignorovala totálně, což byl zásadní problém. Tak jak se beru židle? Wow. Jak se beru tu židle? Já snad budu muset počkat, až mi to zase vysvětlí ta hra, nebo krucinál fago, co jsem to zase provedla. Je to nějaká nápověda. Details not. Tady? No, dobrý, no, tak to mi absolutně nic nepomáhá. Jak to mám sebrat? Trojúhelník, kolečko. Kolečkem jsem to sebrala s sebou a jedeme! Jedeme, počkej, kde máme cestu? Já se sebou beru i nějakého pána, koukám. Nevadí, počkej, nepadej, moje židle.
Tak, už mám doma židli. Bylo docela problémy tam nastavit. Já budu fakt vylet tady v tom. Už mám hlad, nebo co jsem toto. Jdu se poptat kolem na zbytek. No to je mi ale útulný příbyteček. Tutorial available. Aha, já jsem předtím neodmáčkla ten tutoriál, proto jsem mě to nenaučilo. Takže modrý jsou nějaký... Useful. Tě, tady je těch růžových. Take a shortcut to the... through the sewers. Hele, ani ne, já nejdřív bych chtěla tamhle vyzbírat... Hele, če se tam z toho vůbec za věc? Tady je ta taková modrá hvězdička, já už jsem ji jednou sebrala. Očkej, tak to není normální gravitace, dobře. Vracečka. Co je tamhle z toho? Jo, to je moje židle, ne? Zpátky do normální gravitace, jsem naprosto zmatená. Jo, vezmeme si shortcutem pryč. A jsem venku. A kdo mi bude nápomocen? Kdo mi bude nápomocen? Co vy, paní? Dáte mi třeba stůl? Nebo... No to je pán. aha, už nechce studovat u stolu. Samozřejmě, že se zbavili toho svého stolu a vyráží na cestu. Prožít jako volný člověk. Aha, nechce se vzdělávat, to nevadí. OK, samozřejmě, že z toho to vezmu. Problém je, že bude vtipné to dopravit ke mně, jako. Nějaký uličce vzadu asi. On má schovanou tu svůj... Ačkej, tam se to, vyberu si tamhle z toho, to je celá jednoduše. Počkej, přistaň, dobrý. Takové zadarmo. Jak se tomu říkalo? Energetické cosi? Nebo kory, já nevím, už jak se tomu říkalo. Každopádně si to beru. Vyskočím to, nevyskočím to, musím to nadnést. Vtipné. Dobrý, ale trošičku začínám chápat principy té gravitace. Problém je, že hledám teďka někde stůl. Jo, tamhle asi. Takový mini stoleček, jo? Počkej. Dobře, tak to jsem nevychytala, dobrý. Co je tady to? Konzerva se taky hodí. Takže generuju. To není úplně to, co chci. Vrať si zpátky tohle. A jdeme. Kam si musím? Wow. Nahoru, dolů, tamhle z uličky, jasný. Přistaň i s tím stolkem. Ty, já ho tady rozflákám. Aha, ono to se mnou jde i tak. Rozumím, takže bereme to zkratkou a už máme velmi ladící nábytek. Úplně se to hodí do barvy mé sti. Tak. Ještě potřebuju postel. To zvládnem. Jdem najít člověka, který se náhodou bude zbavovat postelem. Kde ho najdu takového člověka? Kde máme mapku? Mapka... Warp a tamhle, tak tamhle s tomu půjdeme. Což je na tam, tady, s tu správným směrem. Možná. Bych to asi prošla normálně, co je tam? To jsou zase nějaký divnosti. To si budu muset asi potom prostudovat. Co je tam za děuru? Kam, co jsem to provedla? Ne, do správným směrem relativně, tam někam. Jo, tam už ho vidím. Šup za ním, nějakou rychlostí. jak tyjo, hadrová panenka tady. Šup. A nevím, než mi to dojde. Už jsem slítla. A všichni kolem mě taky slítli. Počkej, toho znám. Ty máš náhodou postel? Catgirl, it's me. Catgirl, tak proto budu asi cat možná. Black Catgirl. Mluví se o mě po celém městě.
A když si nepamatuju se jméno, tak je to jasný. Budu se jmenovat Kat, nebo Cat možná v tomhle případě teda. Cat, you can call me Sid. Cat, Sid. Vždycky matoucí, jak vždycky částečně má, furt si povídá pro sebe a zároveň odpovídá ostatním. Jasný, not bad, it's perfect. Ježišmarja, to je strašná náhoda. Šéfík se stěhuje a má se zbavit tyhle postele. Šmarja. Já tě zbavím starostí v okamžiku. Potřebuji postel. Fakt tam nejsou nějaký blešky. Takže u starý továrny to vyhodil. Já tam jdu, díky si jde. No problem. Je pomenoval, tak dík, no. Dobrý, takže já mám namířeno někam tam tím směrem. Vememe to, když tamhle koukám zase. Počkej. Tudy to vemem. Zastav se. Jo. Skipy. Jo, tady to je postýlka. Počkej, kde se to tady vzalo? Co to tady po mně šije? Nevikors. Nebo nevaj. To jsou jejich oči? A jejich slabý pot. OK, ale jak mám zničit jeho... Aha, on to má na opačné straně. Zaměřil se tady nějak na něco? Kde to mám? Jasně, absolutně nevím, kam mířím. Zase mi je špatně. Já jsem to zabila. Netuším jak. Ne, počkej, objevil se novej. Do zadku, vyskoč a do zadku. Jo, vzpomínám na evady. Šup. Tohle jsem zničila, ještě jednou vyskoč. Pacha! Kde to máme? Kde máš? Čiž tady je taková hromada, jo. Jeden. Se mi stala taková nemilá věc a často se to nestává, ale došlo mi místo na kameře, takže jsem tam musela teďka narychlo stopnout, přerušit natáčení. Doufám, že se mi to podaří zase spojit, ale... nechci umřít. Počkej, já budu padat, stop. Tohle není dobrý, co se mi to tady děje, je mi zase špatně. Dobrý, zbavila jsem se gravitačky a musím někam úplně nahoru. Jsem někde úplně blbě. Dobrý, můžu, startujem. Někde tam nahoře by mělo být místo, kde zrovna bojuju, který jsem nechtěně opustila. Šmarja, to se mi strašně dlouho... Wow! To se mi dlouho nestalo, že by mi... Přestalo fungovat. Wow, pěkně, co to bylo. Proč jsem to tady rozbila, hydrant? Že by mi došlo zrovna místo na kameře, musím to pročistit, musím na to myslet. No dobrý, ještě tady někde jedna monstrum poběhává. Už tady nebudu poletovat, vezmu to normálně takhle hezky. Ze země. Ty, kolik jich tam ještě je? Já dokud je nezabiju, tak v podstatě nemůžu pokračovat mé misi za postelí, takže nezbývá, než se tady dostat, vejš. Tady to takhle roztřískat tím, že to přesně natrefím. Tak, přestaň prosím tebe, tak, a ještě nějaký tady jeden. Teoreticky bych jako mohla, ačkej, neobjevují se mi tady další a další, to by bylo nekonečný v podstatě. Op. Vždycky pěkně přestaň. A teď už můžu postel samozřejmě vzít, takže teď možná ještě ve kameru, ale to už teďka nebudu řešit, to už neřeším. Momentálně beru postel, aha, tak to se nepovedlo. Přistaň. Musím jít blíž, abych to sebrala správně. A teďka jdeme
někam. Absolutně nevím kam, tady ta kamerka občas blbne, hlavně když přistávám na lampách a takových dalších záležitostech. Přistaň, prosím tě. Přistaň na posteli. Dobrý, už jsme se srovnali. Počkej, já se mi nesí ho dobít, jo? Dobí mě. Tak nech mě vybít. Šup, ať se mi to... Tak. Mám. A jedem. Jedem, to je docela štreka tady odsaď, abych pravdu řekla. Ale to zvládnem. Zase nebudu mít energii. Padáme, fuuu. Doufám, že to dostala nedostříská mezi tím. Nabij se. A jedem. Ty bláho. Fakt to není pro lidi, co mají slabý žaludek. Teď jsem absolutně mimo někde, tady na špatnou stranu. Oh, už to vidím, tamhle. Oh, těsně, už jsem to tam skoro měla. Jdeme, pojď, postelko. Já jsem nechtěla se zvedat, ale... Už jsme tady, zkrátka. No už mám všechno, co jiného potřebuju, postel, židle, stůl. I když tady to není má stůl, tak je jako noční stolek, ale ok. Když od toho studoval, tak... tohle všechno jsem nesezbírala. Jak se mi to tam všechno vejde. Takýho krásného plyšáka. Světlo. Jsem se dostala do potíží. A další nákupy. I sprčky, i sprchu, kde jsem sehnala v těch, to se nedobro představit, jak v kanálech městských si vytvořila sprchu. Lalalala. Je, to je takový pozitivní, hezký. Taky bordel v pokojíčku máš. A je, zlomila jsem postel. Kdo budu čekat? Krásný. Krásný, tohle je můj nový domov a z domu se můžu ukládat nebo cestovat. Aha. Některé ty kanály vedou přímo ke mně domů. Můžu mezi nimi cestovat. A samozřejmě mezi těma kanálama i ke mně domů. A mám to hledat prostě po těch místech. Super, takže tohle je můj nový krásný domov. Dostala jsem za to dokonce i trofejku. Teď tam lezu, jdu dovnitř, šup. No se podívám, jak to tady vypadá. No, vypadá to mnohem menší než v tom komiksu. Každopádně, safe, warp, kostým. Šup, mám tam, já nemám jiný kostýmy. Ale to vypadá dobře, já si jiný kostýmy. Kde si jiný kostýmy? Dobře, vím o tom, ona leží na příště jako já. Takže já ještě jedinou věc, co udělám, ještě že vylezu. Co se tam povolovalo po té posteli. A udělám tohle z toho. Podívám se na ty získané krystaly a zkusím si něco zvýšit, special a tak jo, ty. Aha. Zajímavý, ne. Tohle z toho by šlo. Zvýšíme si zdraví, nebo kolik toho mám? Docela dost toho mám. Shifting speed. Že tam ty byly nějaký dražší. Tady to neumím ještě. Tady to je docela drahý. Tady to je hodně drahý. Tady ty bojový. Ty jo, měla bych začít šetřit, no. Recovery time, to se mi líbí. Tady to se mi líbí, do tady to budu investovat. Já to musím držet, šup. Druhý level. Tady to neumím ovládat ani normálně, takže do toho nemá smysl moc investovat, ale zdraví bych si mohla trošku zvýšit. A tady to taky nic moc nestojí. Jo, dobrý, tak to vylepšíme. Tady to ještě ne, takže se budeme šetřit. 200 už ani nemám, takže nic, ještě bych mohla nějaký ten. Kýk je základní, ten bych mohla zvýšit. Počkej, proč to nejde? Nemám na to, stojím. tři krystaly míň, já jsem trpeta, ale sladěnky se úplně nechci používat. Dobrý, tak to zatím stačí, šetřím kóry do příště. Jdu se uložit do svého nového domova.
A chci si sehnat nový oblečky, to by se mi líbilo, ale to se obává, že to budou DLCčky, že si musí člověk pořídit, což by bylo smutný. New save data. Jdem na to. Jupi! Tak jo, to by bylo pro dnešek všechno, nevím, jestli jsem zakončila třetí kapitolku, ale minimálně jsem pak jako udělala čáru za velkým vybavováním domu. Navštívila jsem všechny zákoutí, sehnala jsem židli, stole, postel, co víc potřebuji, mám tam komiksy, mám tam plešáky a budu muset víc sbírat tady ty růžový věci, to je, ale mě nejvíc na to šlo, že jsem z toho úplně mimo. Když se začne mi točit svět, tak to je úplně nic. Já vám pro dnešek poděkuji za shlédnutí, doufám, že se vám stále líbí, kde by ty dáš, když asi na koukání to bude zvláštní, jak se to ještě tam navíc točí a neovládáte to, mně přijde, že to taky neovládám, ale uvidíme, co bude dál, zatím se to vyvíjí slibně, je to takové milé, příjemné a není to zatím žádný jakoby vážný téma, takové jako holka, našla si svůj dům, vybavila si ho, takový jsem si. Pro dnešek vám ještě jednou poděkuji za shlédnutí a zase někdy příště.